80, brzda, brzda, pravá 4, řízni, levá 3, full, levá 1, řízni, přes horizont, 80, pravá 1, 180, přes horizont, držte vlevo, dlouhá, levá 1, 250, brzda, brzda, pravá 6, neřeš, přes horizont, řízni, 120, levá 3, kope, 120, pravá 1, přes horizont. Brzda, levá 3, přes horizont, konec utáhne,
jedna, 100, levá dvě, neveš, 100, vrta, vrta, pravá pět, dlouhá, levá čtyři, přes horizont, kope, 140, levá tři, utáhne, neveš, pravá čtyři, 100, levá tři, neveš, pravá dvě, dlouhá, full. Levá tři, přes horizont, přízni. Brzda, brzda, pravá šest, kouže, neveš. Brzda, brzda, bacha, brzda, brzda, levá šest, neveš. Brzda, brzda, pravá šest, neveš. Přes horizont, brzda, brzda, pravá pět, neveš, dlouhá. Levá tři, hodně dlouhá, zúží. Pravá tři, levá dvě, neveš, 80. Brzda, brzda, levá šest, přes horizont, neveš. Pravá jedna, levá jedna, pravá dvě, dlouhá, 120. Opatrně, levá tři, přes horizont, neveš. Opatrně, brzda, pravá dvě, dlouhá a pravá dvě, utáhne do brzda, pravá skvér, brzda, brzda, levá skvér, neveš, pravá jedna. Levá plocha, pravá plocha, brzda, brzda, levá čtyři, hodně vtáhne, pravá dvě, 120, brzda, brzda, pravá šest, neveš. Brzda, brzda, levá šest, neveš. Pravá dvě, dlouhá, konec vtáhne, 100, levá plocha. Brzda, brzda, pravá šest, neveš, drž se vlevo. Přes horizont, drž se vpravo. 100, brzda, brzda, levá šest, lehce řízni, kope. Levá jedna, dlouhá, 200, plnej knedlík. Pravá plocha. Levá jedna, drž se vlevo, do pravá dvě, 180, přes horizont, bacha, brzda, brzda, 40, brzda, brzda, pravá šest, neveš. Levá tři, utáhne, lehce řízni, neveš, bacha, pravá jedna, drž se uprostřed, 160, brzda, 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 levá šest. Levá jedna, lehce řízni, 120, drž se vlevo a pravá tři, lehce řízni, utáhne, 120, levá jedna, 200. Brzda, brzda, pravá šest, neveš. Brzda, levá čtyři, dlouhá, utáhne. Pravá tři, neveš.